Aleluya. Hoy nos acompañan, gracias, nos acompañan unos hermanos, una hermana que ha venido desde Argentina. Dnes nás doprovází jedna sestra z Argentiny, Una hermana de nuestro cuerpo de jóvenes. Je to jedna z našich sester, která patří do mládeže ještě. También me da gusto de ver a tantos hermanos pastores que cada vez que venimos aquí a la República Checa están deseosos de recibir más. A jsem také rád, že mezi vámi vidím pastory, kteří přichází vždycky, když přicházíme my do vaší země a kteří mají tu touhu přijmout víc. Amén. Amen. También tenemos a dos hermanas que vinieron desde Alemania. Také tu máme dvě sestry, které přijeli z Německa, Karin a Bridget. Que están buscando esposo a las dos. Hledají manžely. Obě. Pero tienen que saber algo de alemán. Ale musíte umět německy. Hemos estado visitando el país en los últimos 3 años. A jak jsme tak navštěvovali vaši zemi uplynulé 3 roky? La primera vez estuvimos en ¿cómo era? Ano, minule jsme byli, nebo před 3 lety jsme byli v Příbrami, Después. potom v Havířově Y ahora últimamente aquí. a teď zde. En el último año, mientras viajábamos, Dios me permitió escribir un libro. A za poslední rok, co jsme cestovali a tak dále, mi Bůh dovolil, abych napsal knihu, Que se llama Espíritu Santo, tengo hambre de ti. která se jmenuje Duchu svatý, hladovým po tobě. Ya lo tiene. Už ji máte také. Alguno. Někteří z vás. El libro Ta kniha es un libro que le va a inspirar a una búsqueda de una mayor comunión con el Señor. je kniha, která vás bude vyzývat k tomu, abyste hledali takové intimnější obecenství s Duchem svatým. Muchas personas me han preguntado cómo alcanzó, cómo pudo lograr llegar a ministerialmente a conocer más al Espíritu Santo. Mnozí se mě ptají, nebo ptali, jak se mohl dojít já ke své službě, kdy samozřejmě musím mít vztah s Duchem svatým. ¿Cómo es que alcanzó ciertas experiencias con el Espíritu Santo que han sido de tremenda bendición para el mundo entero? Jak je možné, že jsem docílil těch zkušeností s Duchem svatým tak, aby byly pro požehnání druhým. Aquí contamos parte de nuestra búsqueda personal. A v té knize vyprávíme něco o tom našem osobním hledání, Del deseo de no contentarnos jamás con lo que alcanzamos, sino de querer más y más. od okamžiku, kdy jsme se rozhodli, že se nespokojíme s tím, co v životě máme, ale že budeme chtít jít hloub i hloub. En realidad este libro se podría llamar también Más. Quiero más. Ve skutečnosti tato kniha se může taky jmenovat Chci víc, Porque ese es un poco el sentir de mi corazón. protože to je ten cit, který já nosím v srdci. Y es un gusto que esté también traducido en la lengua checa. A je pro mě potěšením, že tato kniha existuje také ve vašem jazyce. Está también en japonés, Také vyšla v japonštině, en noruego, v norštině, en inglés, v angličtině, español, por supuesto. samozřejmě ve španělštině, ¿Qué más? Alemán, v němčině, francés, francouzštině, próximamente en otros idiomas. a také v jiných jazycích. Vyjde. Y en español, por lo que tengo entendido, ha sido de mucha bendición. A co tak vím, ta španělská verze opravdu přinesla velké požehnání. Muchos me han escrito cartas diciendo que al leer este libro sintieron un profundo deseo de buscar a Dios.
Mnozí mi píší dopisy, ve kterých vyjadřují to, že po přečtení této knihy v jejich srdci vyrašila touha hledat Boha víc. Un hermano lo leyó 3 veces seguidas. Un pastor de otro país, Puerto Rico. Jeden pastor z Portorika tu knihu přečetl 3krát za sebou. Y en la última vez que lo estaba, ya directamente dice, no lo estaba leyendo, lo estaba comiendo. El Señor lo llamó a una búsqueda de ayuno y oración, apartarse. A říkal, že když už to četl po třetí tu knihu, když už ji nečetl, ale když se s ní doslova sytil, tak ho Bůh povolal k modlitbám a k postu. Al cabo de esos días, él vino a la Argentina, viajó como 8 horas de avión para contarnos las transformaciones que había el Señor tocado en su corazón, en su vida. A přednedávnem přiletěl do Argentíny 8 hodin letu z Kostariky až k nám, nebo z Portorika až k nám, aby nám vyprávěl o tom, co Duch Svatý skrze tuto knihu učinil v jeho životě. Le animo a darle, a leer uno de estos, a comprar uno de estos y también a regalarle uno a su amigo. Takže vás pozbuzuji k tomu, abyste si ji přečetli, koupili a také darovali svým přátelům. Es un libro que va a ser de mucha inspiración, se lo puedo recomendar. A můžu vám doporučit, že to je kniha, která pro vás bude opravdu inspirací. Porque habla de una vida muy parecida a la suya. Protože hovoří o životě v mnohem podobném, jako je ten váš. Que viviendo las mismas situaciones que usted vive. Žil jsem nebo prožil jsem stejné situace, jako žijete vy. El Señor todavía pudo hacer muchas cosas en nosotros. A můžu vám říct, že Bůh má vždycky co dělat v našem nitru. Amén. Amen. Gloria al Señor. Nuevamente quiero agradecer al Señor por estar hoy aquí. A znovu chci ještě jednou poděkovat Pánu, že tu můžu být na tomto místě. He escuchado que han ocurrido muchos testimonios durante los últimos años de hermanos que se han sanado y algunos. Slyšel jsem o mnohých svědectvích z těch předchozích let, když jsme vás navštívili. Vamos a tener tiempo durante estos días de escuchar testimonios. A chtěl bych dát prostor v těchto dnech pro tato svědectví. Y el deseo también va a ser de orar por muchos de ustedes con imposición de manos. A je mojí touhou, abych se mohl modlit za většinu z vás se skládáním rukou. Creo profundamente en la imposición de manos. A já pevně věřím ve skládání rukou. En la impartición. Takové to předání. ¿Cuántos creen en la impartición del Espíritu? Kolik z vás věří na to, že Duch Svatý se může předat? Amén. Amen. Por lo tanto, vamos a estar aquí durante estos días ministrando la palabra. A proto v těchto dnech budeme sloužit slovem y orando por ustedes, a budeme sloužit modlitbou. envueltos en este clima de avivamiento que hay en esta tierra. Obklopeni tím časem probuzení, které je v této zemi. Y yo puedo asegurarles que las cosas que no se ven, A já vás můžu ujistit, že ty věci, které se nevidí, porque todavía no son, protože nejsou ještě, Dios a sus profetas Bůh svým prorokům se las muestra como si ya fueran. zjevuje tyto věci, jako kdyby už byly. Y yo sé que algo va a pasar aquí. A já vím, že něco se zde bude dít. No lo veo, Nevidím to, todavía no está hecho, teď to ještě není hotovo, pero Dios desde el primer momento que pisé este estadio ale od prvního okamžiku, kdy jsem vstoupil na tento stadion, me dijo que esta conferencia no va a ser común, Bůh mi řekl, že tato konference nebude obyčejná, no va a ser una más. nebude jedna z. Para mí tampoco va a ser una más. A pro mě také nebude jedna z. Va a ser diferente. Bude jiná. Y espero que usted esté abierto para todo lo que Dios quiere hacer. A očekávám, že jste připraveni na všechno, co Bůh chce činit. Aleluya. Haleluja. Durante estos últimos 5 años Během uplynulých 5 let viajamos por todo el mundo jsme cestovali po celém světě celebrando muchas conferencias. a pořádali jsme mnohé konference. Muchas. Mnohé. Más conferencias en el mundo que en nuestra iglesia. Víc konferencí ve Que světě, cultos en la iglesia. víc shromáždění ve světě, než mé vlastním sboru. En mi iglesia yo soy una visita. Pro můj sbor já jsem návštěva. Más. Víc. Hace unos años que estamos aceptando estas invitaciones de recorrer otros países.
těch několik let, co přijímáme ta pozvání, které k nám docházejí z různých částí světa. Pero esta conferencia para nosotros es algo especial, no sé por qué. Ano, je to už mnoho let, co přijímáme tato pozvání, ale tahle konference je pro nás něčím zvláštním. Nevím proč, ale je to tak. Amén. Amen. ¿Cuántos sienten en su espíritu algo especial de Dios? Kolik z vás cítí ve svém duchu něco Una zvláštního od expectativa Boha? especial. Takové očekávání Boží. ¿Vino con expectativa? Přišli jste s očekáváním? Se los ve así, la cara. Je to na vás vidět. Atentos, Pozorní, deseosos, chtiví, diciendo en cualquier momento algo de Dios viene para mí. očekávající, že v každém okamžiku může něco přijít, něco Haleluja. Božího. Haleluja. Aleluya. Haleluja. Vamos Amen. a- Nuevamente les animo a comprar uno de estos libros que los hermanos han trabajado duro para hacerlo. Ještě jednou vám doporučuji tuto knihu, Muy duro. kvůli které někteří bratři tvrdě pracovali. Velmi tvrdě, aby mohla vyjít. Y si estoy por allí y usted me ve, yo le voy a firmar. A jestliže mě někde zachytíte, já vám ji podepíšu. Espero que no vengan los 2000 de golpe. Ale ne všech 2000 najednou, prosím. Quisiera hablar en esta noche de un texto que Dios puso en mi corazón. Chtěl bych dnes večer mluvit na jedno téma, které Bůh položil do mého srdce. Toma, Betty, ¿puedes ayudarme con el libro? Gracias. En el libro de Amós, Je to verš, který se nachází v Ámos, v proroku Ámosovi. capítulo 9. 9. kapitola. Oseas, capítulo 9. Perdón, Amós. Ámos, kapitola 9. Versículo 11. Verš 11. V onen den postavím padající Davidův stánek a jeho trhliny zazdím, opravím, co na něm pobořeno, a zbuduji jej jako za dávných nebo za dnů dávných. Del 12. Podrobí si pozůstatek lidu edomského a všech pronárodů. I budou nazývány mým jménem, je výrok Hospodina, který toto činí. Nuevamente quisiera que lo leas. En aquel día yo levantaré el tabernáculo caído de David Ještě jednou. V onen den postavím padající Davidův stánek a jeho trhliny zazdím. Opravím, co na něm pobořeno, a zbuduji jej jako za dnů dávných. Podrobí si pozůstatek lidu edomského a všech pronárodů. I budou nazývány mým jménem, je výrok Hospodina, který toto činí. Vamos a orar. A teď se můžeme modlit. Señor, te damos gracias Pane, dáváme ti dík por esta conferencia za tuto konferenci. que tú has permitido que se lleve a cabo Děkujeme ti za to, že jsi ji dovolil, para avivar el fuego, aby si zapálil oheň, para derramar el fuego santo del cielo aby si vylil svůj svatý oheň z nebe, y para hablar a tus hijos. aby si mluvil ke svým dětem. Queremos que tú nos hables ahora, Chceme, aby si k nám mluvil teď. palabra del cielo, Slova nebeská, que puedas inspirarnos, aby si nás inspiroval, alumbrarnos osvěcoval y llenar nuestros corazones a naplňoval naše srdce de tu alabanza. tvojí chválou. Señor Jesús, Pane Ježíši, tomamos autoridad přebíráme autoritu sobre todo poder del diablo, nad veškerou mocí ďábla, sobre todo poder de Satanás, nad veškerou mocí satana, que está sobre esta región del país, která je nad touto oblastí této země, y te ordenamos, diablo, a nařizujeme ti, ďáble, sal ahora, odejdi teď.
Ahora, teď, todo espíritu de hechicería, veškerý duch čarodějnictví, todo espíritu contrario al Espíritu Santo, veškerý duch, který není duchem svatým, todo espíritu del mundo, veškerý nečistý duch, todo espíritu de pecado, veškerý duch hříchu, toda obra de Satanás, veškeré dílo satanovo, todo espíritu de distracción, všechno dílo nějakého rozrušení, de incredulidad, nedůvěry, yo lo ato já to svazuji y lo reprendo a odmítám en el nombre de Jesucristo. ve jménu Ježíše Krista. Ahora Teď yo ordeno nařizuji, que Satanás satane y todos los demonios a všichni démoni, retrocedan vyjděte ahora teď, y que los cielos se abran nechť se nebesa otevřou, y que la palabra de Dios fluya ať slovo Boží může vanout en el nombre de Jesús. ve jménu Ježíše. Amén. Amen. Amén. Amen. Dice la Biblia Bible říká, que el Señor levantará el tabernáculo caído de David. že Bůh pozvedne padající Davidův stánek. Dice la Biblia Bible nám říká, que Dios va a hacer algo nuevo en že estos días. Bůh učiní v těchto dnech něco nového. Quiero decirle algo, A chci vám něco que říct, esta última generación de creyentes že tato poslední generace věřících estará viendo algo nuevo de parte de Dios. uvidí něco nového Božího. Desde que Jesús vino, Od té doby, co přišel Ježíš, comenzó una nueva etapa začala nová etapa en la relación de Dios con el hombre. ve vztahu Božím a lidském. Luego vino el Pentecostés Pak přišly letnice y Dios derramó el Espíritu Santo. a Duch Svatý vylil a Bůh vylil Ducha Svatého. Pero ahora estamos en los últimos tiempos. Ale nyní se nacházíme v posledních dnech. Y yo tengo una gran noticia para la República Checa. A já mám pro Českou republiku jednu dobrou zprávu, Que en estos últimos tiempos že v těchto posledních dnech Dios promete Bůh zaslibuje, levantar el tabernáculo de David. že pozvedne Davidův svatostánek. El tabernáculo de David Davidův svatostánek representa una forma de adorar, představuje formu, způsob uctívání, una comunión especial que tenía David con su Dios, speciální obecenství, které měl David se svým Bohem. una relación personal que él estableció con Dios. Jeden osobní vztah, který David měl se svým pánem. Sin embargo, ahora Ale přesto teď Dios dice Bůh říká, que él že volverá navrátí a levantar ese tabernáculo. nebo znovu vybuduje tento svatostánek. Y cuando eso suceda, A když se toto bude dít, cuando se levante ese tabernáculo de David, když se pozvedá ten svatostánek las Davidův, naciones serán conmovidas. národy budou pohnuty. Los pueblos van a saber Lid bude vědět, que hay un Dios že je Bůh, que se mueve en medio de su casa y de su templo. který jedná ve svém lidu a ve svém domě. Dios está edificando nuevamente su tabernáculo. Bůh znovu staví svůj stánek. Ahora, ¿cómo edificó David el tabernáculo? Zamysleme se, jak David postavil svůj ¿Cómo se svatostánek. edificó el primer tabernáculo? Jak postavil ten první svatostánek. Dios necesitó a un hombre Bůh potřeboval jednoho muže. llamado David. Jmenoval se David. David era un hombre conforme al corazón de Dios. A David byl mužem podle Božího srdce. Y como Dios encontró en David un hombre conforme a su corazón, A protože v Davidovi Bůh našel muže podle svého srdce, David representa entonces en este pasaje tak David v této pasáži představuje la forma de adorar způsob y uctívání, de glorificar a Dios, způsob oslavení que Boží, al Señor le agradaba, způsob, který Bohu se líbí. la forma de vida de David, Život Davidův, la actitud de adoración, ten postoj chvály, la uctívání, sed de Dios ta žízeň, kterou po Bohu měl, que tenía David kterou on měl hacia su Dios, ke svému Bohu, era agradable ante los ojos del Señor. byla Bohu příjemná. Luego ese tabernáculo, A potom el ten tabernáculo de David, svatostánek, Davidův svatostánek, se derrumbó, spadl nebo padl, se rasgó se zničil y se murió. David murió. a David zemřel. Y vinieron después de David reyes malos A po Davidovi přicházejí špatní králové, que no siguieron con ese espíritu.
kteří nenásledovali toho ducha. Pero hoy en día Ale dnes Dios está levantando Bůh pozvedá un nuevo templo o un nuevo tabernáculo nový svatostánek, nový chrám, con una nueva generación, novou generaci. ya no un David, Už ne Davida, sino una generación de Davides. ale jednu generaci Davidů. Amén. Amen. En estos días V těchto dnech mi corazón está feliz moje srdce je šťastné, porque dice la escritura, protože Bible mi říká, yo levantaré mi tabernáculo že já pozvednu svůj svatostánek, que se cayó. který byl zničen. Ese tabernáculo representaba Tento svatostánek představoval un lugar de adoración, místo uctívání, un lugar de búsqueda, místo hledání, un lugar donde se adoraba al Señor libremente. místo, kde se svobodně mohl uctívat Pán. Pero como ese tabernáculo cayó con el tiempo, Ale protože ten svatostánek časem zašel, Dios promete Bůh zaslibuje, que va a levantar a un pueblo že pozvedne lid, con verdadera alabanza, který bude mít skutečnou chválu v srdcích, que va a glorificar su nombre de verdad. kteří budou uctívat Boha v pravdě. Y ese pueblo A tento lid somos nosotros, jsme my. esta generación que está aquí. Tato generace, která je zde, Es la generación je generace, que va a volver a levantar el tabernáculo de David. která znovu vybuduje ten Davidův svatostánek. Es la generación que Dios va a derramar su espíritu. Je to generace, na kterou Bůh vyleje svého Que ducha. vamos a darle a Dios una verdadera adoración. Jsme generace, která bude uctívat Boha skutečně. Siempre me inspiró a mí la vida de David. Vždycky byl pro mě život Davidův inspirací. Yo quisiera hablar de la vida de David, A chtěl bych mluvit o tom jeho životě. porque en estos días Protože v těchto dnech Dios no está buscando un David, Bůh nehledá jednoho Davida. está buscando muchos Davides, Hledá mnoho Davidů, que sean como él fue, kteří by byli tací, jako David byl. que podamos levantar Abychom mohli pozvednout el tabernáculo, ten svatostánek. que podamos mostrarle al mundo Abychom mohli světu ukázat, lo que es la verdadera adoración, co je skutečné uctívání. lo que es la verdadera presencia de Dios. Co je skutečná přítomnost Boží. Por muchos años Po mnoho let en las iglesias no estaba la presencia, v církvích nebyla přítomnost Boží. no estaba la presencia del Espíritu Santo, Přítomnost Ducha Svatého. no se sentía la gloria de Dios. Necítila se sláva Boží. Cuando David ministraba, A když David sloužil, descendía la gloria, sestupoval oblak. descendía la presencia. Sestupovala přítomnost. David conocía a Dios David znal Boha y Dios lo conocía a David. a Bůh znal Davida. Había una interrelación. Byl tam mezi ním vzájemný vztah. Dios dijo de David, A Bůh řekl o Davidovi, tiene mi corazón, David má mé srdce. hace todo lo que yo quiero. On činí všecko, co já chci. En estos días, A v těchto dnech Dios está levantando una generación Bůh pozvedá jednu generaci, parecida a David, která je podobná Davidovi, con una unción parecida a él. která má podobné pomazání jako David. Porque vamos a ser nosotros Protože my quienes vamos a mostrar al mundo budeme těmi, kteří světu lo ukážeme, que es la verdadera adoración, co je skutečné uctívání, lo que es la verdadera alabanza, co je skutečné chválení, lo que es la presencia de Dios. co je to přítomnost Boží. ¿Cuántos dicen amén? Kolik z vás může říct amen? Hermano, Bratře, sestro, cuando la Biblia dice que Él va a levantar el tabernáculo de David, když Bůh říká, že pozvedne Davidův svatostánek, está diciendo que necesitamos en estos días orar tak také říká, že v těchto dnech je potřeba, abychom para se modlili, para que Dios devuelva o retorne su gloria a nuestro mundo. aby Pán Bůh znovu zaplavil svou slávou tento svět. Dios va a traer una nueva manera de adorar y glorificar su nombre. Bůh přináší nový způsob, jak oslavit své jméno. Amén. Amen. La presencia de Dios va a estar en todo lugar. Přítomnost Boží se bude cítit v každém místě, v mnoha místech. Allí donde usted vaya, Tam, kam vy půjdete, donde usted se mueva, tam, kde budete pracovat, allí va a estar la presencia de Dios. tam s vámi půjde přítomnost Boží. Amén. Amen. Por años se perdió la búsqueda de Dios. Léta
se ztratila, nebo byla léta, kdy se ztratila ta touha po Bohu. La iglesia se volvió fría, Církev ochladla, indiferente, byla jiná. sujeta a horarios. Dívala se na hodinky. Hoy no hay horarios. Dnes tu nemáme žádné překážky. Amen. Amen. En el tiempo cuando yo me convertí, Když já jsem se obrátil, los cultos eran aburridos. shromáždění byla nudná. No porque el pastor hacía las cosas mal, Ne protože by pastor dělal věci špatně, sino porque no había tiempo para buscar a Dios. ale jednoduše proto, že nebyl čas, aby se hledal Bůh. No había tiempo para adorar. Nebyl čas, aby se uctívalo. Todo era matemático. Všechno byla matematika. Había que cantar un coro, Jedna píseň, los anuncios, oznámení, un himno, další píseň, otros anuncios, další oznámení, luego la prédica kázání y luego el saludo final. a poslední pozdrav. Se había perdido la sed de Dios. Ztratila se žízeň po Bohu. Pero en estos días Ale v těchto dnech Dios dice, Bůh říká, yo quiero levantar una generación já chci pozvednout generaci, que me ame como David, která mě miluje, jako David mě miloval. que tenga la unción de David, Která bude mít to samé pomazání, jako David měl. que enfrente a los enemigos como David, Která se postaví proti nepříteli, jako David se postavil. que conquiste como David. Která dobývá jako David. Aleluya. Haleluja! No un hombre, Ne muž, no será tarea de uno. nebude to úkol jednoho člověka. Lo que viene es tarea de la iglesia. Co přichází, je úkol církve. Y esta noche A tady, tento večer, está la generación que va a hacer maravillas en este mundo. na tomto místě je generace, skrze kterou půjdou zázraky do tohoto světa. Amén. Amen. Amén. Amen. Dios quiere levantar a un pueblo que sea como Jesús. Bůh chce pozvednout lid, který by byl jako Ježíš byl. David era un tipo de Jesús. A David byl takový předobrazem Ježíše. Por eso vamos a tomar en estos días la historia de David como ejemplo. A proto se budeme v těchto dnech inspirovat Davidem a jeho příběhem. Porque la historia de David va a ser un ejemplo de los hombres y mujeres y niños que Dios va a levantar en estos últimos tiempos. Protože David a jeho život je příkladem pro životy těch mužů, žen, dětí, které Bůh bude pozvedat v těchto dnech. Amén. Amen. Vamos a estudiar en primer lugar Za prvé se podíváme la preparación de David. na přípravu, kterou David musel projít. Nosotros, como dijimos hace un momento, My, jak jsme před chvilkou řekli, tenemos el ministerio de levantar el tabernáculo caído, máme službu pozvednout padající stánek. la adoración olvidada, Zapomenuté uctívání, la alabanza olvidada, zapomenuté chválení, la presencia olvidada. zapomenutou přítomnost. En estos días V těchto dnech estamos empezando a escuchar začínáme slyšet, que la gente quiere volver a buscar a Dios. že lidé znovu chtějí hledat Boha. Aleluya. Haleluja! Hoy estamos escuchando otra vez Dnes znovu slyšíme, de hermanos que aman su presencia, že jsou bratři a sestry, kteří milují přítomnost Boží, que están desesperados por su presencia. kteří touží po jeho přítomnosti. Eso es un síntoma Je to takový znak, que Dios está levantando el tabernáculo caído. že Bůh pozvedá padající stánek. Y yo quiero ser parte de esa generación A já chci být částí této generace, que levante la alabanza otra vez. která pozvedá ten svatostánek chválu, Que haga resurgir el nombre de Jesús otra vez. která znovu nechá vyrašit to jméno Ježíš. Yo quiero ser parte de esa adoración, de esa generación que glorifique el nombre de Cristo. Já chci být částí té generace, která bude oslavovat jméno Ježíš. ¿Usted también? Vy také?
Ahora, todo esto tiene una preparación. Ale tohle všechno má svoji přípravu. Y vamos a ver en la palabra del Señor cómo sucede todo esto. A podíváme se do slova Božího, jak se děje ta příprava. Lo primero que tenemos que hacer es que Él ya está trabajando entre nosotros. To první, co už musí být, je, aby on už v nás pracoval. Dios está levantando personas que quieran realmente conocer a Dios. Protože Bůh pozvedá lidi, kteří opravdu touží potom Esto poznat es ho. importante. A to je velmi důležité. Dios ya está levantando la generación de Davides, Bůh už pozvedá tu generaci Davidů, pero no están en esta generación de Davides no están en las primeras páginas de los diarios. ale je to generace, která není na prvních titulních stránkách novin. Esta generación de Davides no aparecerán en la televisión, Tato generace Davidů se neobjevuje na televizních obrazovkách, pero Dios los está preparando ale Bůh připravuje svoji y generaci. van a hacer grandes cosas para Dios, A tato generace učiní velké věci pro Boha. al igual como lo hizo David. Takové, jako David učinil. David era un desconocido, David byl neznámý člověk. era un joven, nadie tenía noticias de él. Byl to mladík, o kterém nikdo nevěděl. David era un don nadie, Byl to pan nikdo, pero los ojos del Señor estaban sobre él. ale oči Boží se dívali právě na něj. Nadie sabía quién era, Nikdo nevěděl, kdo je, nadie lo tenía en cuenta, nikdo ví, nadie pensaba que ese humilde pastor de rebaño conocía al Dios Todopoderoso. nikdo nevěděl, že ten prostý pastýř ovcí zná svého Boha. Pero Dios dijo de ese hombre Ale Bůh řekl o tomto muži, que se agradaba en él že v něm našel zalíbení y que le iba a entregar el reino a že jemu dá království y que iba a conquistar todo lo que él se proponía. a že on dobyde to, co má být dobyto. Sin embargo, Ale přesto para el mundo pro svět no existía. neexistoval. Era un desconocido, Byl neznámý člověk. era un don nadie. Byl to pán nikdo. ¿Sabe algo? A víte, El mundo esta tarde dnes svět no toma en serio lo que estamos haciendo aquí. nebere vážně to, co my tady děláme. La gente dice, no se enteró que estamos aquí. Lidi nezajímá, že my jsme tady. Y si se enteraron que estamos aquí, A kdyby se to dozvěděli, že jsme tady, ni les interesa. tak je to prostě a jednoduše nezajímá. Dicen, cada loco con su tema. Si říkají blázni, ať si tam zůstanou. Sin embargo, Ale přesto, en este lugar, na tomto místě, en tu vida, ve tvém životě, aunque nadie te tome en cuenta, ačkoliv nikdo tě nebere, tú formas parte ty jsi tou součástí de una generación té generace, que va a levantar el templo otra vez, která pozvedne ten svatostánek, que va a dar gloria a Dios otra vez, která znovu pozvedne to uctívání que Boží, va a conquistar otra vez. která znovu bude dobývat. Aleluya. Haleluja! No se sabe mucho de la niñez de David. Neví se mnoho o dětství Davidově. Sabemos que era un buen muchacho. Víme, že byl dobrým mladíkem Era el más joven de 8 hermanos. a že byl nejmladším z 8 bratří. Y en primer lugar, A za prvé, los hermanos bratři se burlaban de él. se mu smáli. Yo no sé si sus familiares se burlan de su fe. Nevím, jestli se vám smějí vaši příbuzní za vaši víru. Mi hermano se burlaba de mí, mi hermano carnal, mi hermano Eduardo. A můj tělesný bratr se mi smál. Cuando yo le decía a mi hermano que iba a ser pastor, Když jsem řekl svému bratru, že budu pastor, que dejé mi carrera universitaria por ir a un seminario, že jsem nechal svoji kariéru studenta univerzity a že vstupuji na biblickou školu, me miró y me dijo, podíval se na mě a řekl, estás loco, jsi blázen? te vas a morir de hambre, Umřeš hlady. vas a ser un frustrado toda la vida. Celý život budeš frustrovaný člověk. ¿A qué vas a hacer de tu vida? Prosím tě, co budeš v životě mít? Mírame a mí, Podívej se na mě. voy a ser empresario, Já budu podnikatelem. voy a ganar dinero, Získám peníze, voy a tener una compañía. udělám si společnost. Vos, A ty? mira lo que vas a hacer, Co budeš ty? un desconocido. Neznámý člověk.
Y yo lo miraba A já jsem se na něj díval, y lo escuchaba poslouchal jsem ho y decía, a říkal jsem, pobrecito, chudák, está ciego. je slepý. Hermano, Bratře, sestro, el mundo a los Davides los desconoce, svět nezná Davidy. se burla de ellos, Směje se jim. se ríe de ellos. Směje se jim. Buen muchacho. Pero espera una cosa, Ale čekej na jednu věc. el tiempo hará que tú madures, Bude čas, kdy ty vyspěješ. que tú crezcas espiritualmente Přijde čas, kdy duchovně vyrosteš. y vendrán días A přijdou dny, donde los que se burlaban kdy ti, kteří se smáli, se postrarán ante la gloria de Dios. se padnou před slávou Boží. Amén. Amen. En segundo lugar, Za druhé, no solamente que David era un muchacho que la gente lo menospreciaba, nejenom, že David byl mladíkem, kterým lidé Se burlaba de él. kterému se smáli, era el más joven, byl nejmladší, sino que en segundo lugar su servicio ale za druhé jeho služba era muy simple. byla velmi jednoduchá. No era un trabajo de primera clase, Nebyl to prvotřídní pracovník, který je všude vidět. no era un lujo. Nebyl někdo víc, David era fiel en la tarea que estaba haciendo. ale byl věrný tomu úkolu, který mu byl svěřen. ¿Y cuál era la tarea que estaba haciendo? A jaký úkol mu byl svěřen? Cuidar ovejas. Pečovat o ovce. Hermano, la Biblia te dice, Brat- no menosprecies los pequeños comienzos. Bratře a sestro, Bible ti říká, nepohrdej dnem malých začátků. La generación de los Davides Protože ta generace Davidů es una generación que comienzan de a poco, je generace, která začíná od mála. que si son fieles en lo poco, A pokud jsou věrní v tom mále, Dios les va a dar mucho más. Bůh jim dá mnohem víc. Tal vez usted está descontento con lo que está haciendo para Dios. A možná nejsi spokojen s tím, co děláš pro Boha. Tal vez usted considera que está para más. Možná si myslíš, že máš navíc. Tal vez usted dice, yo estoy barriendo, pero realmente estoy para predicar. Možná si říkáš, no, dělám to, co dělám, ale ve skutečnosti já bych vlastně měl kázat. Pero le voy a decir algo. Ale já ti něco řeknu. Esa no es la actitud de David. To není postoj Davida. No es la actitud de la generación de los Davides. To není postoj generace Davidovi. La actitud de los Davides Protože Davidové es estar feliz y fiel en lo que hacen, jsou spokojení a šťastní s tím, co již dělají. en lo poquito que él está hoy cumpliendo en el servicio del Señor. S tím málem, co už mohou pro Pána udělat. Son fieles en lo poco Jsou věrní v tom mále y serán puestos en lo mucho, dice la palabra de Dios. a slovo Boží říká, že oni budou vyvýšeni nad mnohé. Amén. Amen. Y le voy a decir algo. A chci vám něco říct. Esta generación de ungidos Tato generace pomazaných van a impactar a los demás. zasáhne ty druhé. Esta generación que hoy es fiel en lo poco, Ta generace, která je dnes věrná v mále, Dios los va a llenar de unción. Bůh je bude plnit svým pomazáním. Dios los va a llenar de unción. Bůh je bude plnit svým požehnáním, pomazáním. Y las personas que tengan contacto contigo A lidé, kteří se s tebou setkají, van a ser tocadas por Dios. budou dotčeni. Usted está cumpliendo una función más importante de la que considera, de la que está haciendo. Vy plníte funkci, nádhernou funkci v tom, co právě děláte. Tal vez su ministerio es pequeño, Možná tvoje služba je malá, pero usted tiene un ministerio aún mayor. ale čeká vás větší služba. Es llevar la unción a donde quiera que vaya. A to je služba brát sebou to pomazání, kamkoliv jdete. La presencia de Dios lo acompañará donde usted vaya. Ta přítomnost Boží tě bude doprovázet tam, kam půjdeš. Y cada persona que tenga contacto con usted A každá osoba, která s tebou se setká, tendrá contacto con el ungido del Señor. se setká vlastně s pomazaným Božím. Amén. Amen. David era menospreciado totalmente. A takže David byl opovrhovaným. Su padre Jeho otec lo menospreció. ho tím také opovrhoval. Dijo, Řekl, ¿podrá Dios ungir a este
pequeño, Což pak Bůh může pomazat tohohle. los hermanos los menospreciaron. Bratři s ním pohrdali. Aún el profeta Samuel lo menospreció. Dokonce Samuel, prorok, jim pohrdl. Goliat lo menospreció. Goliáš jim opovrhl. Fue menospreciado por su familia. Takže jeho rodina jim Fue opovrhovala. menospreciado por los sacerdotes. Kněží jim opovrhovali. Fue menospreciado por sus propios padres, por su padre. Byl opovrhován svým vlastním otcem. Fue menospreciado por el mismo enemigo. Byl opovrhován svým nepřítelem. Sin embargo, Ale přesto el Señor es más poderoso, más grande es el que está con nosotros que el que está contra nosotros. Ale přesto ti chci říct, že větší je ten, který je v nás, než ten, který je ve světě. El enemigo se ríe, A nepřítel se směje, pero un día va a llorar. ale jednoho dne bude plakat. Cuando se rían de ti, Jestliže se ti smějí, un día jednoho dne el Señor los va a humillar. Bůh ty lidi... Amén. Amen. Bůh ty ¿Eres lidi menospreciado? Te pregunto. pokoří. ¿Eres menospreciado? Jsi opovrhovaný, Se burlan de ti, smějí se ti, te menosprecian, opovrhují tebou, te tienen en poco, mají tě za nic, dicen de usted, ¿qué vas a hacer vos para Dios? říkají ti, co ty můžeš pro Boha Hay udělat. gente más importante, Jsou lidé důležitější más než ty, preparada, víc připravení než más ty, ungida, víc pomazaní que než ty, vienen de otros lugares del mundo. kteří přijíždějí z jiných koutů světa. Vos no sos la persona indicada. Ty nejsi ten člověk, který můžeš něco udělat. Eso le sucedió a David. Ale to samé se dělo Davidovi. Aún su enemigo Dokonce jeho nepřítel dijo, jaja, řekl, haha, ¿qué vas a hacer conmigo? co ty mi chceš udělat? Pero no sabía algo, Ale nevěděl, que el Señor estaba con David. že Bůh je s Davidem. Y Dios está contigo. A Bůh je také s tebou. Y los que se burlan de ti, A ti, kteří se ti smějí, se burlan de Dios. se smějí Bohu. Y cuidado con burlarse de Dios. A pozor na to, když se posmíváme Bohu. Porque los que se burlan de Dios Protože ti, kteří se serán posmívají humillados delante de Dios. Bohu, budou taky Bohem pokořeni. Amén. Amen. La generación de los Davides Takže ta generace Davidů es una generación que crece en el silencio. je generace, která vyrůstá v tichu. Es una generación que agrada a Dios en el silencio. Je to generace, ve které se Bůh raduje, ačkoliv nejsou vidět. También es una generación A také je to generace, que es fiel a Dios en la soledad. která je věrná Bohu ve své osamělosti. Es la generación, los Davides de estos días Davidové těchto dnů son aquellos que derraman su vida y su compromiso ante Dios. jsou lidé, kteří se vylévají své závazky a své srdce před Bohem. Dios está levantando a personas Bůh pozvedá osoby, que son fieles kteří jsou věrní, cuando están solos. i když jsou samotní, osamělí. Fíjese qué interesante. Podívejte se, jak je to zajímavé. Cuando David estaba solo, Když David byl osamělý, sám, cuando nadie estaba con él když, o lo veía, když se na něj nikdo nedíval, el Señor lo estaba preparando. Bůh ho připravoval. Le envió leones y osos. Přiváděl mu medvědy a tygry. Y esos Lví. leones y osos, A tyto lvy a medvědi Dios los usaba Bůh používal como preparación jako přípravu para lo que iba a ser en el futuro. pro to, co mělo v budoucnosti přijít. ¿Qué eran esos leones y osos? Čím nebo kým byli tito lvy a tito medvědi? Eran los ataques del enemigo que venían contra él. Byly to ty útoky toho nepřítele, které napadaly Davida. Y muchas veces nosotros en estos días A mnoho z nás v těchto dnech vamos a padecer ataques, budeme trpět útoky, tentaciones, pokušení, luchas, boje, cuando está solo, když jsi ve své osamělosti, cuando está trabajando, když jsi ve své práci, en su familia, když jsi ve své rodině, cuando está por la calle, když jsi na ulici, cuando está sirviendo a Dios. když sloužíš Bohu. El Señor lo está preparando Už tě připravuje. para algo más. Bůh už tě připravuje pro něco víc. Pero en estos días, Ale v těchto dnech, antes que venga lo más grande,
předtím, než přijde to víc. Él lo está probando. On tě zkouší. Y a David le permitía que vinieran osos y leones. Dovolil, aby na Davida zaútočili lvi a ¿Y medvědi. qué hacía David con los osos y los leones? A co dělal David s těmi lvy a s těmi Los vencía, převrhl je? los hacía pedazos. Rozmetali na kousky. Así debe ser tu vida. A tak by měl vypadat tvůj život. Las tentaciones que estás teniendo hoy, Ty pokušení, které na tebe přichází dnes, las luchas que estás teniendo hoy, ty boje, na které na tebe přichází dnes, son preparación. jsou přípravou. Son para que saques músculos. Jsou pro posilnění svalů. Son para que te entrenes. Jsou pro tvé vydání se. Y llegará el día A přijde čas, cuando te enfrentes a enemigos mayores, kdy budeš muset bojovat s většími a nepřáteli. tentaciones mayores, V malých los zkouškách. pequeños ataques del diablo, V tom malém, v těch malých útocích ďáblových. las pequeñas sugerencias de Satanás. V těch maličkých výruscích satanových. Hoy las vences Dnes je musíš en silencio, přemoct v tom tichu, en soledad, v té un osamělosti. día A jednoho dne en público. na veřejnosti Harás proezas para Dios. učiníš svůj závazek pro Boha. Harás grandezas para Dios. Učiníš své velké skutky pro Boha. Hoy eres fiel en lo poco. Protože dnes jsi věrný v mále. Hoy vences a los leones y a los osos. Dnes přemáháš ty medvědy a ty lvy. Mañana harás cosas mayores. A zítra budeš přemáhat věci větší. Amén. Amén. Amen. Mi pregunta, A moje otázka ¿cuántos entienden esto? zní, kolik z vás tomu rozumí? ¿Cuántos quieren sacar músculos espirituales? Kolik z vás chce si vytrénovat ty svoje duchovní svaly? ¿Cómo están sus músculos espirituales? Jak jsou na tom ty vaše duchovní svaly? ¿Está usted venciendo a las tentaciones, a los ataques? Přemáháte dnes ta pokušení a vítězíte dnes v těch útocích? Recuerde que todas las circunstancias que pasó David Pamatujte na to, že všechno, co obklopovalo Davida, všechny ty okolnosti, era una preparación para el futuro. byly přípravou na budoucnost. Amén. Amen. El Señor lo está preparando para mañana. A Bůh tě připravuje na zítřek. Este tipo de entrenamiento Tento výcvik no se aprende en un instituto bíblico. se nemůžeš naučit nebo nemůžeš obdržet v biblické škole. Se aprende en la vida diaria, Tento výcvik se naučíš v každodenním životě. en la fidelidad con Dios, Ve věrnosti Bohu, en la soledad. v tom osamění. Dios está levantando una generación de hombres santos. Bůh pozvedá generaci svatých lidí. Una generación de hombres entrenados. Generaci vycvičených lidí. Hombres y mujeres ungidos. Muže a ženy, kteří jsou pomazaní. Que cuando el diablo venga a tentarlo, Kteří, když přijde ďábel, aby pokoušel, usted va a tomarlo ho vezmou y lo va a vencer. a přemohou. Aunque nadie lo vea, Ačkoliv to nikdo nevidí, aunque nadie lo reconozca, ačkoliv to nikdo neuzná, el Señor va a decir, Bůh řekne, esta es la generación que estoy levantando. to je ta generace, kterou já si pozvedám. Amén. Amen. Amén. Amen. Hermano, a través de las tentaciones y de las luchas espirituales, Bratře a sestro, skrze ty útoky a ta pokušení, el Señor está formando su carácter. Bůh formuje tvůj charakter. El Señor está formando y está forjando en usted un hombre, una mujer que pueda dar gloria a Dios en el mañana. A formuje z tebe muže, ženu, která zítra bude moci Boha slavit a uctívat. Recuerda esto, Pamatuj, esta generación tato generace es una generación que va a volver a darle gloria a Dios, je generace, která znovu bude vzdávat Bohu chválu. que va a hacer que nuevamente en este mundo se pueda conocer la gloria de Dios.
která se zaslouží o to, že v tomto světě znovu se bude dávat najevo sláva Boží a bude se uznávat sláva Recuerde Boží. lo que leímos hace un momento en la Biblia. Pamatuj na to, co jsme před chviličkou četli v Bibli. Yo levantaré el tabernáculo caído de David. Já pozvednu ten padající stánek Davidův. David levantó el tabernáculo. David postavil svatostánek. Una forma de adorar. Způsob uctívání. Una forma de comunicarse con Dios. Způsob, jak komunikovat s Bohem. Que quedó grabado en el corazón de Dios. To, co se zapsalo do srdce Božího. Y Dios dijo, A Bůh řekl, este hombre tiene mi corazón. tento člověk máme. Pero ese tabernáculo se cayó. Ale tento svatostánek padl. David también murió. David zemřel Y luego vinieron reyes a přišli králové, que no siguieron con el espíritu de David. kteří už nebyli toho samého ducha jako David. Pero en estos días dice Dios, Ale v těchto dnech říká Bůh, mire lo que dice aquí. podívejte se, co tady říká. Yo levantaré de nuevo el tabernáculo caído. Já postavím padající Davidův stánek. ¿Cuántos quieren formar parte de ese tabernáculo que va a levantar? A Como en kteří los z días de vás chtějí David. být součástí toho svatostánku, který Bůh pozvedne. ¿Cuántos quieren levantar ese tabernáculo otra vez? Kteří chtějí pozvedat ten svatostánek, znovu pozvedat ten svatostánek. Amén. Amen. En segundo lugar, Za druhé, otra característica de la generación další charakteristika generace es el carácter. je charakter. David tenía un carácter especial. David měl zvláštní charakter. Tenía fidelidad para Dios. Zachovával Bohu věrnost. Tenía un testimonio delante del mundo. A měl i před světem dobré svědectví. Dios está levantando un pueblo Bůh pozvedá lid, que tenga un corazón como el de David. který bude mít to samé srdce, jako měl David. Estos días son días donde Dios está moldeando nuestro carácter. Jsou to dny, kdy Bůh modeluje náš charakter. Muchos de nosotros tenemos un carácter afilado. Mnoho z nás má vyostřený charakter. Cuando alguien roza con nuestro carácter, lo herimos. Když se někdo jenom otře o ten náš charakter, tak ho sekneme. Lo lastimamos. Zraníme. Esta generación que Dios está levantando A ta generace, kterou Bůh pozvedá, va a tener la autoridad y el poder, bude mít moc, bude mít autoritu, pero va a tener el carácter de Jesús. ale bude mít Ježíšův charakter. Los grandes hombres que Dios está usando en estos días, Velcí mužové a ženy, které Bůh používá dnes, Dios está limándoles el carácter. jsou ženy a muži, se kterými Bůh jednal. Por eso es muy posible, A proto je velmi es muy probable velmi que el pravděpodobné, Señor esté limándole el carácter ahora mismo. že Bůh právě teď jedná s tvým charakterem. Y alguna lija, A je tam nějaká nerovnost, la lija mía es mi suegra. moje nerovnost je tchýně. La tengo todos los días en mi casa limándome el carácter. Ona přichází každý den do našeho domu a pěkně mě brousí. Pěkně mě otupuje. Tal vez su lija es un hermano de la iglesia. Možná ten předmět, který tebe otupuje, je tvůj bratr ve sboru. Tal vez un compañero de trabajo, un compañero de estudio. Možná tvůj spolupracovník. Alguien que tal vez usted no humanamente no coincide. Možná je to ten, se kterým lidsky máte problémy, nemůžete se s ním Con snést. quien no se lleva bien. S kým se nemůžete dobře snést. Hermano, Bratře, sestro, Dios está preparando su carácter. Bůh připravuje tvůj charakter. Y Él quiere que usted tenga principios muy sólidos. A chce, abyste měli dobré základy. Amén. Amen. Que tenga un principio bien fuerte en cuanto al respeto al sexo opuesto. Chce, abyste měli pevné zásady v oblasti opačného pohlaví. En cuanto al dinero. Ve vztahu k penězům. En cuanto al orgullo. Ve vztahu k pýše. En cuanto a la relación interpersonal. V těch vzájemných vztazích. Dios eligió a María para que sea un instrumento que trajera al niño Jesús a este mundo. Bůh použil Marii, aby přivedla na svět Ježíše.
Porque tenía un carácter especial. Protože Marie měla zvláštní povahu. Muchos de nosotros no entendemos eso. Mnoho z nás tomu nerozumí. Pero entienda que la paloma del Espíritu Ale rozuměj, že ta holubice Ducha Svatého reposa sobre el Cordero. se vznáší nad beránkem. Amén. Amen. Juan Bautista dijo, Jan Křtitel řekl, he aquí el Cordero de Dios. a hle, beránek Boží. Y inmediatamente descendió la paloma. A v tu chvíli se stoupila holubice. Muchos se preguntan, Mnozí se ptají, ¿por qué la paloma desciende y se levanta enseguida? proč ta holubice se snese a zase odletí. ¿Sabe por qué? Víte proč? Porque a usted le falta el carácter de Cordero. Protože vám chybí ten charakter beránka. Si no tiene el carácter de Cordero, tiene un carácter de fiera. Fiera, la fiera. Aha. Jestli nemáte charakter beránka, máte charakter šelmy, dravce. Ahora tienen respuesta de por qué algunos dicen, pastor, yo recibo la unción, recibo la paloma del Espíritu, pero después se me levanta enseguida. A to je odpověď pro ty, kteří říkají, pastore, já přijímám to pomazání, já přijímám požehnání, ta holubice sestupuje, no ale potom zase uletí. Ahora entiende por qué se levanta. Teď víte, proč odlétá. La paloma desciende y permanece con el Cordero. Protože holubice zůstává nad beránkem. Amén. Amen. ¿Qué carácter tiene usted? ¿De Cordero o de fiera? No me conteste, por favor. Neodpovídejte mi, ale jaký máte charakter? Beránka nebo dravce? No me conteste. Ale neodpovídejte. Solamente para usted. To je jenom otázka pro vás. Amén. Amen. Se quedaron serios. Jste nějak zvážněli teď. El carácter del Cordero Ten charakter beránka es lo que va a traer a esta generación gloria. je to, co přinese Es Bohu lo que va a hacer slávu. que esta generación traiga gloria al Señor. To je to, co přinese slávu Bohu v této generaci. Tenemos que decirle al Espíritu Santo, ven a cambiarme. Je třeba říct Duchu Svatému, Duchu Svatý, přijď a proměň mě. Quiero ser atractivo para tu espíritu. Já chci, abych byl přitažlivý pro tvého Ducha, Bože. En tercer lugar, Za třetí, esta generación es una generación que batalla. tato generace je generace, která bojuje. Nuestras canciones y nuestras alabanzas Naše písně, naše chvály son alabanzas que dan batalla y sabemos que nuestro Dios es un Dios de batalla. jsou písně, které jsou písně pro boj. A my víme, že náš Hospodin je Hospodin boje. La generación de David es una generación que está preparada para la batalla. Generace Davida je generace, která je hotová k boji. Está preparada para darle batalla a Satanás. Je připravena bojovat s ďáblem. Está preparada para discernir y entender las luchas espirituales. Je to generace, která rozeznává a dokáže bojovat ty neviditelné boje. La generación de David es la generación que tiene un fuego que quema en su corazón. Je to generace, v jehož srdci nebo v jejíž srdci hoří oheň. No importa los fracasos de la iglesia ayer. Nezajímajme se o to, jak církev padla včera. Dios está levantando un nuevo tiempo. Protože Bůh dává nový čas. Dios está levantando una nueva generación. Bůh pozvedá novou generaci. Amén. Amen. Dios está levantando un pueblo victorioso. Bůh pozvedá vítězný lid. El espíritu que vive en usted es un espíritu victorioso. Protože ten duch, který je v tobě, je duchem vítězným. Es un espíritu valiente. Je odvážným duchem. Es un espíritu que adora. Je duchem, který uctívá. Que conoce el fluir del Espíritu Santo. Který rozpozná vanutí Ducha Svatého. Y que tiene victoria. A který má vítězství. Sobre el pecado. Nad hříchem. Sobre el infierno. Nad peklem. Sobre las derrotas. Nad porážkou. Sobre los enemigos de la iglesia. Nad nepřáteli církve. Esto es característico. To je charakteristické. La generación de esta generación que Dios está levantando hoy. To je generace, kterou dnes Bůh pozvedá. No pelea en la carne. Která nebojuje v těle.
pelea en el Espíritu. která bojuje v duchu. Porque nuestras armas son poderosas en Cristo Jesús. Protože naše zbraně jsou mocné v Kristu Ježíši. Amén. Amen. Es una generación que está vestida con la santidad de Dios. A je to generace, která je oblečena do Boží svatosti. Amén. Amen. La coraza del Espíritu, la coraza de justicia, A do pláště spravedlnosti, el yelmo de la salvación, která má přilbu spasení, el cinturón de la verdad, která má pás pravdy, el calzado del apresto del Evangelio. obutí do obuvy evangelia. Esta generación tiene la palabra de Dios en su mano Je to generace, která má slovo ve své ruce. y nosotros todo lo podemos en el nombre de Jesús. My můžeme všechno v Kristu Ježíši. Amén. Amen. Dígale que está al lado suyo, todo lo podemos en el nombre de Jesús. Řekni svému sousedovi, všechno můžeme v Ježíši Kristu. Todo lo podemos en el nombre de Jesús. La generación que está levantando el Señor es una generación que no se da por vencida Generace, kterou, hasta que le hayamos arrebatado las armas, las almas al diablo. generace, kterou Bůh dnes pozvedá, je generace, která se nevzdá až do té chvíle, kdy ďábel bude muset odevzdat všechny duše. Es una generación que no le teme al Goliat que está sobre este país. A je to generace, která se nebojí toho Goliáše, který je nad touto zemí. Es una generación que no le teme al humanismo que se enseña en las universidades. Je to generace, která se nebojí humanismu, který se učí na univerzitách. Que no le teme al espíritu de consumismo y de adoración al dinero, que es el principio de todos los males que hay en este mundo. Je to generace, která se nebojí toho ducha, který hledí jenom na peníze a hledí jenom na uspokojení, protože v penězích je počátek všeho zlého. Es una generación que económicamente tiene poco, Je to generace, která ekonomicky má málo, que no cuenta con la televisión, která se neobjevuje v televizi, que no cuenta con el poder del mundo, která nepočítá s tou mocí světa, pero cuenta con el poder del Espíritu Santo. ale počítá s mocí Boží. ¡Aleluya! Haleluja! Es una generación que le va a dar batalla al diablo Je to generace, která vyhlásí bitvu ďáblovi. y que no nos vamos a contentar A neuspokojíme se, hasta ver a dokud neuvidíme la ciudad město rendida vydané a los pies nohám de Jesucristo. Ježíše Krista. ¡Aleluya! Haleluja! Es una generación Je to generace, que cuando entra a las universidades která když přijde na univerzity, o al colegio do škol, o al mercado do obchodů, o por las calles, na ulice, sabe ví, que él tiene un poder mayor que el poder que está allí adentro. že má moc, která je větší než ta, která... Amén. Amen. Si usted es parte de esa generación, A jestliže vy tvoříte součást té generace, es una generación que se ha despertado del sueño. tak jste generací, která se probudila ze sna. Este tiempo no es tiempo para dormir. Tento čas není čas na spaní. Amén. Amen. Basta de dormir, iglesia. Stačí toho spánku, církev, El tiempo se está levantando, se está acabando. protože ten čas už minul Y Dios está levantando una generación de batalla. a Bůh pozvedá generaci, která bojuje. La victoria es nuestra. Protože to vítězství je naše. Aleluya. Haleluja! Primero David aprendió a pelear con el oso y al león. David se naučil bojovat s lvem a s medvědem. Luego aprendió a batallar con los espíritus inmundos cuando tocaba el arpa para Saúl. Potom se naučil bojovat s těmi nečistými duchy, když hrál na harfu pro Davida. Luego se enfrentó con Goliat. Potom se musel postavit Goliášovi. David iba de victoria en victoria, David šel od vítězství k vítězství. de batalla en batalla. K bitvě nebo od bitvy k bitvě. La unción que está sobre usted
A to pomazání, které je nad vámi, es la unción que le va a llevar de victoria en victoria también. je pomazání, které i vás povede od vítězství k vítězství. Yo sé que está pasando pruebas especiales, A já vím, že procházíme mnohými zkouškami, pero el Señor está con usted. ale Bůh je s námi. Amén. Amen. Usted no es uno más en este mundo. Ty nejsi jedním z, Usted pertenece a la generación de David. protože ty patříš ke generaci Davida. Dios lo llamó, Bůh ho povolal, lo preparó, připravil, conoce su corazón, poznal jeho srdce. conoce que la gente no lo tiene en cuenta, David poznal, že ani lidé, nebo teda Bůh poznal, že lidé si Davida nevšímají, que la gente no comparte su fe, že lidé si nezdílí jeho víru, se burla de su fe, že se mu smějí za jeho víru, se burla de su adoración, že se mu smějí za jeho uctívání, pero Dios lo está preparando. ale Bůh ho připravoval. En el silencio V klidu lo está preparando. připravoval. Amén. Amen. Y yo me gozo A já se raduji, porque he venido en este mes de abril protože jsem přišel teď v dubnu en un tiempo especial. a je to speciální čas. Este es un tiempo súper especial. Toto je super speciální čas. Aleluya. Haleluja. Es súper especial lo que va a suceder con esta generación de hermanos que están aquí. Protože to, co se bude dít s touto generací vás, co jste tady, je super speciální. Mañana vamos a seguir con lo que Dios estuvo haciendo con David. Zítra se podíváme, co Bůh zase dělal s Davidem dál v jeho životě. Pero ¿cuántos se sienten identificados en algunos puntos que he predicado? Ale kolik z vás se cítí stotožněni s některými z bodů, o kterých jsem kázal? ¿Es usted como siente usted que el Señor lo está involucrando a usted en esta generación? Cítíte, že jste součástí té generace, kterou Bůh pozvedá? ¿Quiere usted decirle, Señor, yo quiero levantarte el tabernáculo otra vez? Chcete vy říct, Bože, já chci tobě vystavět znovu ten svatostánek. Un día se lo levantó David Jednoho dne ho postavil David y ese tabernáculo se arruinó a ten svatostánek časem zašel y se cayó. a spadl. Fallaron los hombres. Lidé upadli. Pero hoy dice el Señor, Dnes, říká Pán, hay un nuevo tiempo sobre la iglesia. přichází nový čas do církve. Y yo sé, dice el Señor, A Bůh říká, já vím, que van a volver a levantar el tabernáculo. že znovu postavíte můj svatostánek. Pero no uno solo, Ale ne jeden muž, sino una generación de hombres y mujeres ale jedna celá generace mužů a žen, que están dispuestos a darle gloria a Dios, kteří jsou připraveni Bohu vzdát que chválu, están dispuestos a buscarle de corazón, kteří jsou připraveni hledat ho z celého que srdce, están dispuestos a ser fieles en lo poco, kteří jsou připraveni být věrni v mále, a contentarse con la humilde posición que tienen hoy. spokojit se s tím, co má dnes. Pero Dios los está entrenando. Ale je to Bůh, který trénuje, který Usted está conociendo la fidelidad de Dios día a día. a vy poznáváte věrnost Boží den ode dne. A través de la oración y a través de las lenguas. V modlitbách, když se modlíte se v jazycích. Dios cada vez se hace más real en su vida. Bůh se činí víc a víc reálný ve vašem životě. Pero eso nadie lo sabe. Ale zatím o tom nikdo neví. Nadie lo conoce. Nikdo vás nezná. Usted tal vez nunca va a salir en algún periódico diciendo aquí está el hombre más espiritual de Checoslovaquia. A možná nebudete nikdy na první stránce nějakého časopisu s titulkem a toto je nejduchovnější muž v celém Československu. Pero Dios está preparándolo. Ale Bůh vás připravuje. La gente se burla, Lidé se smějí, la menosprecia. kteří opovrhují, La gente pasa por alrededor suyo. procházejí kolem vás Nunca pensarían lo que Dios tiene preparado para usted. a nikdy si nedokážou představit, co Nunca Bůh má pro vás připraveno. Nunca imaginaría lo que Dios va a hacer con usted. Nepředstaví si a nemohou si představit, co Bůh s vámi jednou udělá. No saben que usted está preparado para vencer al oso y al león. Nevědí, že se připravujete, abyste přemohli lva a medvěda. Usted ya lo está haciendo. Protože vy už to činíte. Ya está destruyendo el poder del diablo. Už ničíte ďáblovy síly. Pero vendrán batallas mayores. Ale přijdou ještě větší bitvy. Usted un día se enfrentará a brujos. Jednoho dne budete stát tváří v tvář Y čarodejnictví. los va a vencer. A přemůžete ho A hechiceros. různým magickým čárám. Y los va a vencer. A přemůžete je. Al cáncer.
rakovině y lo va a vencer a přemůžete ji. en el nombre de Jesús. Ve jménu Ježíše. Esta es una generación hambrienta de Dios. Toto je generace, která má hlad po Bohu. Una generación insaciable. A je to generace neuspokojitelná. Una generación que se levanta de mañana y dice más. Generace, která ráno vstává a říká víc. Aleluya. Haleluja. Una generación que su deleite y su gozo es vencer osos y leones. Generace, jejíž radostí je přemáhat vlky a medvědy a všechno. Amen. Amén. Amen. Pero los osos, Ale medvědi, no los que están en los zoológicos, ne ty v zoologické, los osos que venga Satanás a ponerte por delante. ti medvědi, kteří přicházejí a které ti ďábel nahrává. Las trampas, Ty překážky, los peligros, nebezpečí, pero los ungidos de Dios ale ti požehnaní Boží, no pomazání, tienen miedo de los peligros nemají strach z nebezpečí, porque han aprendido protože se naučili a vencerlos. přemoci je. Aleluya. ¿Cuántos han estado venciendo osos y leones y nadie lo sabe eso? Kolik z vás už přemohlo medvěda, lva a nikdo o tom neví? Me parece que no. Moc vás není. ¿Han estado batallando espiritualmente y han vencido? Už jste někdy duchovně bojovali a vyhráli jste? ¿Ha vencido alguna tentación? Přemohli jste pokušení? Pues entonces esos son los osos y los leones. No jasně, tak jste přemohli medvědy a lvy. Y sus músculos están cada vez más fuertes. A vaše svaly se posilují. Pero pronto vienen otros Ale brzy přijdou další. desafíos más grandes. Další výzvy, větší výzvy. El Señor está diciendo, A Bůh říká, las pruebas que están viniendo ty zkoušky, které přicházejí, forman parte de un plan. jsou součástí plánu. ¿Cuántos saben que Dios tiene un plan para su vida? Kolik z vás ví, že Bůh má plán pro váš život? Amén. Amen. Mañana vamos a ver las 4 unciones que tuvo David. Zítra se podíváme na 4 druhy pomazání, které měl David. David fue un hombre de muchas unciones. David měl mnoho pomazání. Y cada unción le daba más poder todavía. A každé pomazání mu dávalo ještě větší moc, větší sílu. Amén. Amen. Quiere decir que este es el tiempo de Dios A toto chce říct, že je čas Boží, para consagrarnos a Él, abychom se mu vydali, zasvětili. para entender que somos un pueblo especial, Abychom porozuměli, že jsme zvláštní lid, un pueblo santo. svatý lid. Amén. Amen. Dígale que está al lado suyo. Aquí se usa eso, no mucho, ¿no? Sí, pero bueno. No tanto. Bueno, pero estoy yo. Dígale que está al lado suyo. Ní sousedovi, Eres parte de una generación llamada para grandes cosas. jsi součástí generace Boží, která je povolána k velkým věcem. Aleluya. Aleluya. Dijimos, Řekli jsme, esta noche že tento večer es una noche especial, je zvláštní večer, donde vamos a poner las bases kdy položíme základy para lo que Dios va a hacer en un futuro. pro to, co Bůh bude činit v budoucnosti. Amén. Amen. Como dijimos, lo que va a pasar mañana, Jak jsme řekli, to, co se bude dít zítra, Dios lo va a hacer con un pueblo
To bude to, co Bůh učiní skrze svůj lid, con un grupo de hombres y mujeres se skupinou mužů a žen, que tienen una característica muy particular, kteří mají zvláštní povahu, zvláštní charakteristiku. pero sobre todas las cosas va a tener una característica. Ale nade všechny věci budou mít jeden rys, jednu povahu. Tendrán una vida como la que Dios está llamando a que vivamos, una vida santa. Bude mít život, ke kterému Bůh nás povolává, svatý život. Y yo quiero darle algunos puntos para meditar y orar en esta noche. A já vám chci zanechat pár bodů, nad kterými můžete dnes večer přemýšlet. Esta noche vamos a poner un cimiento Dnes večer položíme základ para las unciones que van a venir a lo largo de estos días. pro ta pomazání, která přijdou skrze tyto dny. Dios derrama su unción sobre vasos limpios, Protože Bůh vylévá do čistých nádob, vasos consagrados. nebo do zasvěcených Los nádob. vasos del templo, los utensilios que se utilizaban en el templo, Do nádob, které se používají v chrámu, tenían que ser enteramente consagrados a Dios. které musely být totálně zasvěceny. Y estos días el Señor está llamándonos a una consagración mayor. A Bůh nás v těchto dnech volá k většímu posvěcení. Yo le pregunto algunas áreas de su vida cómo está espiritualmente. A já se vás zeptám, jak jste na tom v některých oblastech svého života. Porque algunos ataques Protože některé útoky tienen que ver con algunos de estos puntos que voy a mencionar. mají souvislost s body, o kterých já budu mluvit. Hemos visto personas que tienen ataques en sus pensamientos. Viděli jsme a vidíme lidi, kteří mají velké útoky ve své mysli. La generación de hombres que Dios va a usar en estos próximos días A generace těch mužů a žen, které Bůh použije v příštích dnech, tiene victoria en sus pensamientos. má vítězství ve svém myšlení. Hay muchas veces pensamientos impuros. Mnohokrát se setkáváme s nečistým myšlením. El enemigo los pone. Nepřítel Son como dardos de fuego dává tato myšlení. que se clavan en la mente. Jsou to jako ohnivé plamínky, které pokládá do naší mysli. Cuando la Biblia habla de pasiones juveniles, A když mluví Bible o vášních, habla de un fuerte deseo de cosas prohibidas, mluví o silné touze po zakázaných věcech. cosas que están mal, Věcech, které jsou špatné, que codicia las cosas malas, které jsou špatné sami o sobě. cosas que son contrarias a la voluntad de Dios. Jsou to věci, které jsou opačné vůli Boží. Y yo quisiera en este momento A já chci teď v tento todos nos okamžiku, pongamos en pie. abychom se všichni postavili. Por favor, todos nos ponemos en pie. Voy a invitar a los músicos que pasen. A pozvu si hudebníky, aby přišli. Voy a pedir que usted cierre sus ojos, por favor. A vás požádám, abyste zavřeli své oči. Y yo voy a hacer un llamado. A já udělám jednu výzvu. A medida que vaya mencionando algunos de estos puntos, Když budu teď Son varios. zmiňovat některé ty body, si usted tiene una lucha que no está resuelta en algunos de estos, jestliže máte boje, které patří do této oblasti, yo quiero que pase aquí adelante a orar. já chci, abyste přišli dopředu a budeme se s vámi modlit. La primera pregunta es, cierre sus ojos, por favor, Zavřete svoje oči a já vám dám para první que nadie otázku. esté mirando. Nikdo, ať se nedívá, všichni zavřete oči. Hoy es algo muy personal, todo lo que vamos a decidir. Protože vše, co se dnes rozhodne, je něco velmi osobního, velmi důvěrného. Yo le pregunto si usted ha estado batallando en su mente A já se vás ptám, jestli bojujete ve své mysli con pensamientos sucios s nečistými myšlenkami y no ha podido entender la voluntad de Dios. a skrze to nemůžete plně pochopit Boží vůli. No se ha podido autodisciplinar. Nemůžete se mít sebekázeň v těchto věcech. Entonces vamos a orar ahora Jestliže toto je tvůj případ, budeme se s tebou modlit. para que usted tenga victoria en cada una de esas batallas que vienen a su mente. Abys měl vítězství v každé jedné bitvě, která přichází do tvého Como alguien myšlení. dijo, Jako někdo řekl, no puedes evitar que las aves vuelen alrededor de tu cabeza, nemůžeš zakázat, aby ptáci letali nad tvojí hlavou, pero sí que hagan nido. ale můžeš zabránit tomu, aby si udělali na tvé hlavě hnízdo. No puedes evitar que venga malos pensamientos, A nemůžeš zabránit tomu, aby přišly špatné myšlenky, pero sí que se mantengan allí,
que se hagan parte de tu pensar. ale může zabránit tomu, aby se stali součástí tvého myšlení Y esta neustále. generación es una generación de hombres que han vencido los malos pensamientos. A tato generace mužů a žen, která bude vítězit, je generace, která zvítězila nad špatným myšlením. Mientras suena la música, aleluya, aleluya. Thank you. Yo le pregunto también en segundo lugar. A zatímco nám chlapci tady a děvčata En dají segundo tón, lugar, ptám se tě, si usted tiene un espíritu quejoso o irritado, jestli máš, quejoso, de queja, jestli máš takového ducha, který má chuť se neustále hádat, o si está permanentemente irritado, jestli jsi neustále nervózní, rozhněvaný hiriendo a la gente que está alrededor suyo. a jestli tím zraňuješ lidi, které máš kolem sebe. El Señor lo quiere llamar a cosas grandes Bůh tě chce povolat k velkým věcem y Él quiere cambiarlo antes. a předtím chce, aby si se i v tomto David změnil. falló en una oportunidad. David v jedné příležitosti padl Él no dijo, Señor, a neřekl, pane, cuidado con mi reputación, con mi puesto. dej pozor na No le moji... preocupó el cargo que tenía. Prostě nezajímalo ho, kde v tu chvíli stál, v jaké pozici stál. Lo único que dijo fue, Ale to jediné, co řekl, bylo, no quites de mí tu Santo Espíritu. neodnímej ode mne svého svatého ducha. Él le falló a Dios. On zklamal. Y lo que más le preocupaba A to, co nejvíc nebo to, co ho nejvíc zajímalo, era cuidar de su comunión con Dios. bylo, aby si uchránil to obecenství, které s Bohem Era měl. no perder la comunión con Dios. Nechtěl ztratit to obecenství, které s Bohem měl. Cuando pecó Saúl, Když zřešil Saul, le dijo a Samuel řekl Samuelovi, que tuviera cuidado de su prestigio. Samueli, měj na paměti moje místo, které Samuel, zaujímám. ten cuidado de mi prestigio. Měj na paměti moji pověst, kterou mám. David dijo, Ale David řekl, ten misericordia de mí, Señor, měj se mnou slitování, Bože, conforme a tu misericordia. podle tvého slitování. En tercer lugar, Za třetí, doy honor a mis padres. vzdáváš čest svým rodičům. Tal vez estás herido con tus padres. Možná bojuješ se svými rodiči. No los has podido perdonar. Nedokážeš jim odpustit. Esta noche el Señor te llama a perdonarlos. A dnešní večer tě Bůh povolává, Si no aby te si han- odpustil. Si no te han dado afecto, Jestliže ti nedali dostatečnou lásku, no te han dado atención, jestliže ti nevěnovali dostatečnou si pozornost, han pasado los años jestliže v letech uplynulých y no les puedes dar un abrazo se nestalo, že by si je mohl svobodně obejmout, como quisieras, tak, jak by si chtěla. el Señor te llama Bůh tě volá dnes, a que los perdones. aby si En odpustila. cuarto lugar, Za čtvrté te pregunto, se tě ptám, ¿estás amargado con alguien? máš hořkost vůči někomu? Eres amargo, o desagradable, cruel, áspero. Jsi tvrdý, jsi krutý, jsi zahořklá, Eres punzante. jsi ten, kdo zraňuje. El Señor quiere que cambies hoy. Bůh tě volá k tomu, aby si se změnil dnes. También otra pregunta que quiero hacer es, ¿tengo una mala actitud hacia el prójimo? Další otázku, kterou se ptám, je, máš špatný postoj ke svému bližnímu? Tal vez estás con problemas de mentira. Možná ti lži. Tal vez tienes un espíritu crítico hacia los demás. Možná si v zajetí ducha kritiky, kterým sužuješ ostatní. Tal vez tus pensamientos no son puros ante el sexo opuesto. Možná tvé myšlení není čisté vzhledem k druhému pohlaví. Tal vez hablas de otro con actitud de murmuración. Možná si na někoho neustále stěžuješ. Tal vez tienes problemas con la autoridad. Možná máš problémy s autoritou. Tal vez eres celoso. Možná se žádlivostí. Tal vez no estás confiando en Dios para tus necesidades. Možná nedokážeš Bohu důvěřovat ve svých potřebách. Tal vez hay alguien a quien resistes. Je možná někdo, komu se bráníš. Tal vez tienes un espíritu rebelde. Možná si v postoji spoury vůči někomu. Tal vez estás enojado con alguien y no le hablas. Možná si s někým naštvaný a nemáš chuť Si se s ním alguna de bavit. estas personas tiene alguna lucha,
Jestli máš boj en alguno de estos puntos, v těchto věcech, o kterých jsem mluvil, pasen aquí por favor, přijď sem rápidamente. a budeme Yo se quiero za orar tebe por usted. modlit. Aleluya. Aleluya. Haleluja. Sí, más santo lo conozco. Gracias, Señor, por esta generación de hombres santos. Díky, Pane, za tu generaci svatých lidí. Gracias por esta generación de hombres sinceros Díky ti, Pane, za tuhle generaci upřímných lidí, que no esconden nada, které nechtějí nic skrývat, que están dispuestos a humillarse públicamente. kteří jsou ochotní se veřejně pokořit. Yo te pido algo, Espíritu Santo. Já tě prosím, Duchu Svatý, Cámbialos, změň, transfórmalos, proměň, rompe las cadenas, znič ty okovy, sánalos por dentro. uzdravuj vnitřně, Trae espíritu de arrepentimiento, přines ducha pokání, espíritu de adoración. ducha uctívání, Restaura tu presencia en ellos. obnov svou přítomnost, Restaura tu gloria en ellos. obnov svou slávu, Restaura tu poder en ellos. obnov svou moc, Para siempre. navždy, Haz de ellos učiň z nich una generación victoriosa. novou vítěznou generaci, Una generación que hoy generaci, která dnes esté preparándose para algo más. je připravená pro něco Líbralos de víc. las cadenas. Líbralos de cadenas, Uvolně z okovů, de ataduras. z pout. Aleluya. Haleluja. Todos cantemos. Všichni zpíváme Aleluya. haleluja. Todos. Hermano, Bratře, sestro, dijimos que la generación que Dios está levantando generace, kterou Bůh pozvedá, es una generación que da batalla. je generace, která bojuje. Míreme un momento a los ojos. Podívejte se na mě teď, v tuto chvíli. Yo doy gracias a Dios Já dávám Bohu díky, porque esta noche protože tento usted va a dar večer batalla. vy budete schopni vejít Usted do va a bitvy. ganar la batalla. Vy zvítězíte v té bitvě. Va a perseguir a sus enemigos Vy budete pronásledovat své y nepřátele los va a alcanzar a vy je dostihnete y los va a destruir, a zničíte, como David persiguió jako David al pronásledoval oso y al león. toho medvěda, a toho lva. Y le voy a decir algo. A chci ti něco říct. Mire el ungido. Mire los ungidos. Dívej se na pomazané. Dice la Biblia, Říká Bible, Saúl Saul mató a 1000, zabil 1000. David David a 10.000. 10 000. ¿Sabe por qué? A víte proč? Saúl estaba en la carne, Saul bojoval v těle. David estaba en el espíritu. David bojoval v duchu. Dios le dio a David grandes victorias. Aunque te enoje Satanás, seguimos. I když jsi naštvaný, ďáble, nemůžeš dělat nic. Amén. Amen. Saúl andaba en la carne Saul chodil v těle y poco logró. a nezískal mnoho. David andaba en el espíritu Ale David chodil v duchu y hacía grandes cosas para Dios. a činil pro Boha velké věci. ¿Quiere usted lograr grandes cosas para Dios? Chcete zvítězit velké bitvy pro Boha? Amén. Amen. ¿No se da por vencido? Nechcete se vzdát? Hoy vamos a pedir que el poder de la alabanza, A teď budeme prosit, aby moc chvály, muchos de los puntos que estuve mencionando, mnoho z těch bodů, které jsem zmiňoval, el diablo mismo está detrás de eso. v nich je sám ďábel zainteresovaný. Pero mientras cantamos, Ale zatímco zpíváme, el espíritu de adoración va a caer. duch uctívání začne padat, El espíritu de adoración va a caer. začne se snášet Y los demonios van a huir. a démoni budou muset utéct.
Amén. Amen. Y la gloria de Dios va a descender aquí. Protože Boží sláva zde padne.